Byt je plný lidí. Všichni vypadají povědomně a všichni vystupují pod svým jménem. Otočí se od okna směrem k ní. Něco vám musím říct. Řekne Alena bez pozdravení. Jeden člověk v místnosti je herec, který právě teď hraje. Jeho roli je být jedním z nás. Musí být přesvědčivý, aby nikdo v jeho projevu nepoznal, že nejde o skutečné chování. Venku na ulici. Opět se za ním otočí několik hlav, opět si není jistý. Gesta přece jenom vypadají teatrálně. Že by skutečně hrál? Dovedně simulovaná realita. Skoro by tomu bylo možné věřit. Návrat domů. Pozice jako by měla zdůrazňovat nějaký obsah. Měla by dávat nějaký smysl. Obsah, který však postrádá jakoukoliv přesvědčivost. Prostě jí to nemůže uvěřit. Způsob, jakým si žena přikládá hrnek k ústům, se spíše podobá grimase. Znamená, brzy se napiju. Ale nemá to vůbec nic společného s žízní. Hrnek by klidně mohl být prázdný. Tentokrát i promluvila. Ahoj, Karle. Vrhnul se ven z místnosti, vyšel ven z bytu a pak na ulici. Tak pojďte dál, řekne sestra. Karel vstoupí do ordinace. To jsem zvědavá, co od vás můžeme ještě čekat, dodá sestra.